diváci, dobrý den. Máme tu další díl Outsidera, a to výlet na Rockstein. Nyní jsme v Dolním Smrčné, kam jsme přijeli osobním vlakem z Třebíče. Pokud jedete z Třebíče Boroviny a sedněte si do méně obsazeného vagónu, může se vám stát, že nebudete muset zaplatit. Na odpolední procházku je ideální čas 15:32 z hlavního nádraží v Třebíči nebo 15:36 Třebíče Boroviny. Doporučujeme vám vyjít včas, abyste nemuseli dopadnout jako jeden z našich redaktorů. Na nástupišti v Dolním Smrčném odbočíme vpravo. Vydáme se po modré značce směr pod Rocksteinem, Rockstein, Mrtnice. Projdeme kolem vesnického hostince, jehož majitel vlastní samostřel a repliku samopalu MP40. V tomto hostinci se můžeme občerstvit a jdeme dál. Na návsi mírně vpravo směrem k domu se značkou na Rýně a dále kolem něj. Poté, co vylezeme kopeček ve vesnici, pokračujeme po deštích rozbahněné cestě směrem na Rockstein. Prostřed polí se vydáme dále tudy, ale hlavně neodbočujeme. Na rozcestí ve tvaru Y si všimneme důmyslně ukryté značky pod smrkem. Nyní jsme pod Rocksteinem. Pokračujeme dále po lesní cestě směrem na Rockstein. Pokud se budeme vracet stejnou cestou, můžeme se vrátit alternativní cestou do Přímělkova po Zelené. Vítejte na Rocksteině. Z tohoto rozcestníku se můžete vydat na několik různých tras a směrů. Vítejte na Rocksteině, zříceniny z 13. století pobořené za válek s Matyášem Korvínem. Hrad se nachází v údolí říčky Brtnice, přibližně 1 km od jejího soutoku s Jihlavou a je ve výšce 455 metrů nad mořem. Vnitřní nádvoří hradu je vhodné pro piknik a svačinku, přestože se tu stále pracuje. Takhle vypadal kdysi a takhle dnes. Ale i na zřícení Rockstein si musíme dávat pozor, protože zdejší zdi jsou velmi křivolaké. Vždy by to ale tak dobře dopadnout nemuselo. Dnes je zavřeno, ale vypadá to, že v blízké budoucnosti se budeme moci podívat na hradní věž, která je v dobrém stavu. Pokud již spěcháme na zpáteční vlak do Třebíče, který jede z Přímělkova v 17:50, jdeme od Rocksteina směr přes mostek a dále do kopce po štérkovité asfaltce. A vyjdeme odtud. To už přicházíme do obce, kde se nad Přímělkovským rybníkem na návsi dáme doprava a pokračujeme do údolí Hlavky až k vlakové zastávce. Cestu si z Rocksteina do Přímělkova můžete o kousek prodloužit tak, že chvíli půjdete proti proudu řeky Brtnice a do Přímělkova se pak dostanete po silnici od Střížov. Nyní jsme na zastávce Přímělkov. Odtud pojedeme do Třebíče vlakem. Za tým Hitoto, Stanislav Vochián a Jan Vacek.